Dobrý den, dnes vám ukážu, jak nabrousit nože Jaxel na našem ostřiči nové generace Jaxel 3. Z ostřiče nejprve sejmu víko a zde vidíte tři sady brusných kamenů. Jde o to, že ty jednotlivé kameny mají různou zrnitost od nejhrubší přes střední po jemnou. Takže když budu brousit, tak budu vždy brousit nejprve hrubou zrnitostí, potom střední a následně nakonec doleštím. Kameny mají nastavený úhel 15 stupňů a brousek funguje na vodní bázi. To znamená, že já nejprve naleji do nádobky vodu, stačí tak, abych pokryl kameny do vody, nasadím víko a začínám od modrých nejhrubších kamenů nejhrubší zrnitosti, a sice tak, že táhnu 10x k sobě, přičemž brousím obě strany zaraz tou nejhrubší zrnitostí. Snažím se, abych držel nůž kolmo a plynule táhnu k sobě vždy jenom jedním směrem. Úplně stejně brousím na oranžových kamenech střední zrnitosti a zase táhnu 10x k sobě plynulým pohybem a jedním směrem. Nakonec růžové kameny, nejjemnější, kde nůž dobrousím najemno a opět pouze plynule táhnu k sobě jedním směrem zhruba 10x až 12x. Nakonec se přesvědčím přeříznutím papíru, pokud to takhle dopadne, tak máte nůž opět ostrý.